Pane předsedo, prosím, pane předsedo, ale... den boje za svobodu a demokracii. Já odpovídám na otázku antibabišovského seznam zprávy. Pane předsedo, prosím vás, ale... Pardon, já to povím. Není podle vás přece jenom ten odkaz svoboda a demokracie ve stínu toho, že se odehrává válka na Ukrajině, možná, řekněme, intenzivnější, silnější? Tak já nerozumím ty otázce. Jako my jsme tady v Čechách, nejsme tady na Ukrajině. Já jsem se vyjádřil k tomu, co nám přinesla sametová revoluce. Tak ptala jsem se na význam svobody a demokracie pro vás. No je obrovský, to jsem řekl. Pane předsedo, ale nerozhoduje se na Ukrajině i o naší zemi, o budoucnosti Evropy? Ale tak to je možné, samozřejmě, ale já nevím, proč se neptáte na Ukrajinu. My jsme v Čechách, tady lidi mají obrovské problémy. Tato vláda je uvedla do chudoby. Vláda lže o energiích, takže bavme se o Čechách, my jsme není na Ukrajině tady. My oslavujeme tady svobodu, den demokracie a svobody, takže bavme se o tom. Pane předsedo, ale oslavujete svobodu, jestliže ve svých projevech svým způsobem upíráte to, co se podařilo po roce 89. Vy zdůrazňujete ty negativa, myslíte si, že to správně? Nezdůrazňuju. Vy média samozřejmě... jste provládní, vy jste vyhráli volby této pětikoalici. Musíme se ohradit. Ne, ale dobře, tak to nevím. Já myslím, že bychom to už měli nechat. Já vám přeju hezký den, jako já jsem se k tomu vyjádřil, mám k tomu jasný projev k demokracii a důležité je, že hnutí ANO je tady pro lidi a my jsme připraveni samozřejmě, když tato nejhorší vláda v historii naší země skončí, zase lidem vrátit lepší život. Děkuji.